my jsme se na naší vysoké škole dohodli, že se budeme věnovat celkem 6 oblastem vědy a výzkumu. A ta první a nejdůležitější je oblast surovin, energetiky a ekologie. A právě do této oblasti spadá právě projekt INEF, který se zabývá problematikou efektivního spalování a jeho dopadu na životní prostředí. Projekt má 3 zásadní základní aktivity, které jsou rozděleny do nějakých dílčích cílů a ty cíle postupně naplňujeme. Reagovali jsme na potřeby praxe, protože naše pracoviště je s tou praxí poměrně velmi úzce spojeno. První část toho programu INEF je vlastně věnována malým spalovacím zařízením, protože zhruba 600 000 domácností v České republice je vytápěno tak, že doma spaluje tuhá paliva. U těchto zařízení nás vlastně zajímají 2 důležité věci. Jedna je účinnost, efektivita, s jakou účinností využijeme energii obsaženou v palivu, a druhá věc je emise. Takže jak moc, řekněme, kouříme, smrdíme, znečišťujeme ovzduší, jak moc znepříjemňujeme život nám a ostatním. Naše větev, která se zabývá bezpečností, vlastně navazuje na celkovou koncepci projektu INEF. Když se podíváme na priority společnosti, tak zjistíme, že my potřebujeme, aby jsme jednak tu energii bezpečně vyráběli a dopravili ke spotřebiteli, a jednak, aby při té výrobě a zpracování materiálů v energetických a potom při výrobě energie nedošlo k nějakému problému, havárii, nehodě nebo neštěstí. Jedna z oblastí výzkumu a vývoje, kterou řešíme tady na našem pracovišti, je výzkum moderních metod, moderních způsobů termochemické konverze paliv. Jedná se teda především o splyňování a pyrolyzu a potom řešíme taky syntézu kapalných biopaliv druhé generace. Tady dochází výrazně k posílení úrovně našeho vybavení. Kromě výstavby nových prostor, ty jsou vždycky podmínkou, aby nějaké zařízení i samozřejmě lidé, kteří ho budou obsluhovat, měli odpovídající podmínky, tak ty přístroje byly koncipované tak, aby velmi dobře doplnili už naše původní vybavení, které časem zastarává a o jeho obnova je poměrně obtížná. Tady byla výhoda, že jsme vlastně mohli z toho financování projektu získat nové přístroje moderní, které můžeme použít u všech našich činností. Z pohledu bezpečnosti vemte si brýle. Jsou zhruba 2 cílové skupiny, a to je výrobce spalovacího zařízení a uživatel spalovacího zařízení. U výrobců se zaměřujeme na to, aby jsme zlepšili vlastně ty parametry. To je takové heslo, co se dá změřit, to se dá zlepšit. Takže když zanalyzujeme ten vlastní spalovací proces, to spalovací zařízení, tak to nám dá podklady pro to, aby se to spalovací zařízení zlepšilo. Čili buď, že modifikujeme, zlepšujeme parametry starých zařízení, ale samozřejmě lepší cesta je vývoj nových spalovacích zařízení, nových technologií. Takže to je první skupina, to jsou ti výrobci spalovacích zařízení, a druhá skupina, to jsou ti uživatelé. Protože můžete mít dobré spalovací zařízení, ale stejně to můžete dělat špatně. A na to je tady Smokeman. Holky, nezoufejte, kluku pokrali seklo. Ale ne, hodí. Myslím si, že vzdělávání a věda a výzkum musí být velmi úzce propojeny. Výzkumné energetické centrum a projekt INEF je něco, co se tomu velmi intenzivně věnuje. To znamená, nejde jenom o to bádání, o to zkoumání, hledání nových technologií, ale také o osvětu. To znamená, projekt INEF a toto centrum se snaží nějakým způsobem informovat veřejnost o tom, co dělat lépe, aby to znečištění vycházející z těch lokálních topení bylo co nejmenší, aby se v podstatě zlepšil životní prostředí. Smokeman se snaží těm uživatelům říci, že jsou 4 věci, které mohou za to, jak moc kouříte. A to je typ spalovacího zařízení, to řešíme s těmi výrobci. Potom je to typ paliva, čili do čeho to dáváte,
co tam dáváte. Pak je důležitá věc ta obsluha právě, čili kdo to obsluhuje. Kvalita té obsluhy, jestli tuší, na co jsou tam nějaké regulační prvky a podobně. A pak samozřejmě je to také otázka instalace, dimenze a údržby. Takže my, Smokeman a jeho tým, se snaží lidi naučit, jak to dělat lépe, aby méně kouřili a více se ohřáli. Pořádně to tam nalož. Tak tuhle tu situaci vidíte na poprvé a doufám, že naposled. Už jim to říkala, že doma tohle, prostě nemají kouřit. Takže vidíte, jo, pardon, odpadky hoří perfektně. Jo. Naše větev zabývající se bezpečností má přímý kontakt s vývojem a s aplikovaným výzkumem. To znamená, to, co se vyrábí nebo vyvíjí, je už při procesu toho vývoje podrobováno studiím bezpečnosti. Pomocí tedy té struktury INEFu jsme v kontaktu také s širší průmyslovou veřejností. Je to pro nás jakési navázání na veřejnost a zase je to možnost zpětné vazby. Takže jednak se staráme o technologickou bezpečnost, tedy o bezpečnost paliv a technologií, a jednak o environmentální bezpečnost, tedy aby procesy související s energetikou nepřinášely nová rizika nebo zhoršená rizika. Ty větve, které tady jsou vlastně dvě. Jedna z nich je přímo bezpečnost v energetice, to znamená zabezpečení výroby a distribuce energie a ochrana před různými neštěstími. Ale je to ještě druhá věc, která souvisí také s tím životním prostředím. To je bezpečnost s ohledu na nové technologie a nové materiály. Díky projektu Inovace pro efektivitu a životní prostředí se nám podařilo vyvinout a zrealizovat zařízení potřebné pro výzkum a vývoj v oblasti té termochemické konverze paliv. Máme tady dvě zařízení, dva výzkumné standy. Tím prvním je výzkumný stand pro splyňování paliv, zejména teda biomasy, kde jako palivo používáme dřevo, agropaliva, ale taky jako palivo můžeme používat alternativní paliva odvozená například z komunálního odpadu. Nyní se nacházíme v části splyňování pevných paliv. Hlavní součástí je splyňovací generátor, který je tady za mnou. Tento splyňovací generátor nám umožňuje vést proces jak v autotermním, tak i v aloterním režimu. Jako splyňovací médium používáme kyslíkoparní směs, to je v tom případě autotermního režimu, nebo vodní páru v případě alotermního režimu. Sledujeme spoustu parametrů, splyňovací generátor nám umožňuje řešit splyňovací proces při různých splyňovacích teplotách. Sledujeme vliv těchto parametrů na kvalitu výsledného produktu, kterým je vyrobený plyn. Takže tady v tomto prostoru díky tomu projektu se nám podařilo vybudovat unikátní zařízení pro syntézu kapalných biopaliv druhé generace. Tato syntéza je postavena na bázi syntézy Fischer-Tropsch. Používáme jako syntézní plyn vodík a oxid uhelnatý, který máme uskladněný v tlakových lahvích, ale rovněž můžeme použít syntézní plyn vyrobený splyňováním biomasy. V tomto případě ale musíme ten plyn čistit, musíme ho především zbavit oxidu uhličitého a dalších minoritních složek. Cílem toho procesu je vytvořit kapalné uhlovodíky, které jsou pak použitelné například v chemickém průmyslu nebo po dalších úpravách v dopravě. Obě tyto technologie, jak tato technologie splyňování paliv, tak technologie syntézy kapalných biopaliv, jsou řízeny z Velínu pomocí řídícího počítače, kde kromě celého ovládání a regulace máme zaznamenovány všechny důležité parametry potřebné pro výzkum a vývoj. Tyto parametry pak jsou následně analyzovány a vyhodnocovány. A to bude za stovku? Pustíte!
A pravda je taková, že se prostě neobejdeme v oblasti životního prostředí, už vůbec ne, v oblasti energetiky bez spolupráce se zahraničím. Tady je jakási šance vybudovat infrastrukturu spolupráce především s přilehlými regiony v Polsku, na Slovensku, a tady vidím zase právě úlohu INOFu jako jednoho z těch, který mohou sehrát vedoucí roli. Mohu s potěšením konstatovat, že už se nám podařilo zapojit se do mezinárodní spolupráce právě tedy přes ty nanomateriály. Výrazným způsobem jsme zintenzivnili spolupráci s francouzským Inerisem, který nejenom že vede jeden z projektů energetických, ale také je klíčovým pracovištěm pro bezpečnost a zvláště pak bezpečnost v energetice ve Francii. Ta vazba na zahraničí je tady přímá, já bych ovšem řekl, že i vazba tady na domácí pracoviště se významně rozšíří. Jednak na univerzitě, protože těch pracoviště vzniklo v rámci operačního programu Výzkum a vývoj pro inovace více. Samozřejmě zařízení jsou využita komplexně i při společných zahraničních projektech. Takže dnes už víme, že velmi dobře doplňujeme pracoviště tady v nějakých těch přeshraničních regionech Slovensko, Polsko, ale samozřejmě jsme teď úplně jinými partnery i pro vyspělejší pracoviště, která byla v minulosti vybavena v Německu, Rakousku, Holandsku a dalších zemích. Taky spolupracujeme s průmyslem, kde spolupracujeme na výzkumu a vývoji různých zařízení, ale jedná se taky o komerční spolupráci, čili smluvní výzkum, různé analýzy a podobně. Z mého pohledu ten projekt přinesl další pomoc, kopanec, postrčení centra energetického, které jsem založil v roce 2009. Tenkrát, když jsem to centrum zakládal, tak nás bylo 5. Dneska tady pracuje 40 lidí. My žijeme v Ostravě, která trpí poměrně velmi tím, jaké je tady znečištěné ovzduší. A právě výsledky tohoto projektu by měly nějakým způsobem pomoci tu situaci řešit. Ono se totiž ukazuje, že ten znečišťovatel není jen ten velký podnik, ale i celá řada lokálních topenišť. A právě výsledky takovéto výzkumu, takovéto projektu mohou celou situaci výrazně zlepšit a na pomoci tak vlastně prostředí, ve kterém žijeme. Když výzkumné energetické centrum začínalo a domohlo se prvních nějakých pozoruhodných peněz, tak jsme restaurovali bývalé garáže, které se měly zbourat, na výzkumné energetické centrum budova číslo 1. A po několika letech se ukázalo, že je to málo, že potřebujeme více prostoru, tak jsme si postavili budovu 2, ta už má 2 podlaží. A po několika letech se ukázalo, že je třeba ještě více prostoru, tak jsme si postavili budovu 3, která má 3 podlaží. Já teď budu očekávat, kolik podlaží bude mít budova číslo 4.